Dobrý den, páni a dámové, a teďka tady budem dělat ten ambulák se dvěma uzlovačkama. Ne s jednou, ale s dvouma. Víš, a to je víc než jeden. Jo, takže s dvouma a ne s jednou. No a to takhle si připravíme, takhle účka, takový úzký. A takhle to jakože vezmeme a uděláme tohle nějak. A teď to nějak takhle uděláme nějak. No a je to. Dobrý.